Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme poprvé autobusovou trakci, to znamená prostě máme tady autobus konečně, doteď jsme měli pouze tramvaje nebo trolejbusy a máme tady brněnský autobus Solaris Urbino 18 třetí generace, je to konkrétně vůz 2626 a pojedeme dneska linku 24 z hlavního nádraží na koupaliště, takže jdeme na to. Vybral jsem si linku 24, protože jede zajímavýma částma novýho, nebo teda... Vybral jsem si linku 24, protože začíná samozřejmě na hlavním nádraží, který je úplně nádherný a jede zajímavou takovou historickou částí města. A celkově ta linka je taková pestrá, co se týče právě těch objektů, té trasy a tak dále, takže si myslím, že si to užijeme. Každopádně tady můžeme teda zase vidět hlavní nádraží. My máme nástupní zastávku až tady, takže si to teď musíme objet. A máme za minutku a půl odjezd, takže bychom měli vyrazit. Tak, já zavřu jenom teda přední dveře, vám pustím kameru. Tak, přední dveře si zavřu, jasně, máme odjezd. Tak, nastartujeme si. Zapnu topení, protože v autobusu máme jenom 9 stupňů. Tak, světla zapínat nemusíme, protože máme krásný den dneska, takže můžu nechat denní svícení. Tak, já si uzamču zase takhle krásně pohled. Tak, musím to teda objet, takže tady pojedeme na křižovatku. A na křižovatce hned krásně doprava. Hezky nám padla zelená. To mám rád. Tak super. A tady se zase hned dáme teda doprava. Tak já si teda zapnu tu navigaci. Já jsem tu trasu už jel jednou nebo dvakrát, myslím dvakrát, no. Ale samozřejmě ještě si to úplně nepamatuju, no, takže... Hlavní nádraží. Otevřeme hezky dveře, ještě takhle si to uzamču, paráda. Tak, máme 5 vteřin krásně do odjezdu, takže úplně super. Tak. No a můžeme vyrazit. Zastávka Pivovarská. Co se mi akorát vždycky tady u těch autobusů v Simtu nelíbilo, takže ty zvuky toho motoru prostě úplně nekorespondují s těma otáčkama motoru, který vidíme na otáčkoměru. Jo, je to prostě ne vždycky, jo. Občas jo. A hlavně při rozjezdu, tak ten autobus prostě řadí, ale zvukově to je pořád tak, kdyby jsme jeli na jeden kvalt, jo. Teď už dvakrát zařadil a nebylo to vůbec slyšet. Je to prostě takový, je to zvláštní, jo. Já vím, že ty zvuky, to je asi docela složitý samozřejmě udělat, já to chápu, ale já bych to neudělal vůbec, jo. Ale v tomhle třeba OMS je daleko samozřejmě lepší a propracovaný, jo. Pivovarská. Tak, zavíráme. Příští zastávka Milady Horákové. Tady k Milady Horákové se budeme trošku škrábat do kopce. Ale není to zas tak hrozný kopec. Pak pojedeme takovýma serpentínama od Milady Horákové. A ty serpentiny jsou teda hodně zajímavý. Každopádně my už máme zastávku tady, takže budeme muset chvilku asi čekat na zastávce. Tak, máme tady hezky zelenou. Tady křižujeme s tramvajovou linkou 3. Milady
Horákové. Tak a máme tady 40 vteřin do odjezdu, takže můžeme z palubáku hezky zahlásit. Kde pak to máme? Ne, co dělám? Já jsem chtěl, aha, tak já jsem to úplně zblbnul, protože ono je to samozřejmě tady a je to tady. Vážení cestující, čekáme na odjezd podle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Takže máme tady 15 vteřin, než jsem to našel, tak už vlastně skoro celá ta doba hezky uběhla. No, stojím tady trošku blbě, ale ono se semka nedalo úplně nějak jako líp zajet, ale dobrý. A ten repaint je jako pěkný, musím říct. Celkově se ty Urbína nebo Solarisy celkově ve hře docela změnily od nové aktualizace. Takže třeba jsou tady lepší textury. Příští zastávka Radeckého náměstí. Lepší textury, jsou tady nový zvuky, vylepšený zvuky, hodně vylepšený zvuky. Ten zvuk motoru byl předtím daleko horší, takže... Tak, a nový zvuky dveří třeba, no. Tak, tady máme právě ty serpentíny. Ale je tady dost místa na vytočení, tady by se... A i dva autobusy, no, jeden solo autobus, druhý kloubák, tak by se tady vytočili. Najednou, takže asi jako v pohodě. Tak už hezky jsme si zatopili, máme 16 stupňů v autobusu, ale ještě to nechám běžet, ono se to stejně při 20 stupních automaticky vypne. Radeckého náměstí. Mně se třeba strašně líbí, jak tady ještě třeba někdo dobíhá prostě ty dveře, nebo ten autobus. Příští zastávka, Měšťanské divadlo. Když tady prostě ještě nějaký cestující dobíhá autobus, takže si otevře hezky ty zadní dveře. Nejde třeba ke druhým dveřím, jak to bývá v OMSI dvojce, že oni nastupují de facto jenom prostředníma nebo druhýma a prvníma dveřma. Jo. Snad u žádného autobusu, co si pamatuju, tak jsem neviděl, že by nastupovali aspoň do třetích dveří. Nevybavuju si to. Myslím si, že to ani nenastupuje, že to nejde prostě. Ale nevím, třeba se mýlím. Každopádně u kloubáků tak vůbec nenastupují do té kloubové druhé části. Tak, já upřímně tady teda vůbec nic nevidím, takže se podívám manuálně a ono to stejně, ne, já se stejně nepodívám, to je prostě limit, no, takže budeme doufat, že nic nejede. Tak. Měšťanské divadlo. Zastávka Velké náměstí. A tady právě vyjíždíme do takové historické části města a strašně se mi to tady líbí, je to prostě, je to fakt pecka. A točit se tady s tím autobusem, to je, občas je to takový jako na hraně, no. Asi by se na tuhle linku spíš hodil nějaký solo autobus, ale vy moc dobře víte, že mám rád, jako v každém videu to říkám, že mám rád takovou challenge, takže jezdím stejně pořád s kloubákama, no. Tak, tady zastavím trošku dál od toho odznačníku, protože my tady jedeme hned tu ostrou doprava. Takže... Ať tady mám nějaký prostor na vytočení. Nebo na nadjetí. Pardon, trošku. Asi jsem trošku zase nachcípaný klasicky. Příští zastávka Staroměstská. No, takhle by to úplně parádně. S přehledem, ještě jsme tam měli rezervu.
Ale je to tady celkově takový uší, no. Tady vím, že ty auta jsou zaparkovaný hodně těsně teda. Tak, ale takhle by to mohlo být. Jasný. Úplně s přehledem, teď bacha, ještě na tu zadní část, ale dobrý. No, ten Kodiak ať neodřem, dobrý. Máme zastávku. Staroměstská. Jo, právě proto mě tahle linka jako fakt hodně zaujala, no. Vím, že třeba linka 26, ta projíždí nějakou industriální zónou, která je přepracovaná. A jede taky přes Milady Horákové. Náměstí Osvobození. Taky jsem tu linku už jel. Doufám, že to je teda 26, že to říkám dobře, ale myslím si, že jo. Tu linku jsem jel samozřejmě taky, ale prostě tahle mě fakt zaujala, no. Že tady jede krásně tady tou historickou částí toho centra. To prostě jako jí zajímavý. Tak, tady máme ještě stále vánoční výzdobu. Celkově ještě nám zbývá už jen pár zastávek, no ono to není zas tak dlouhá linka, ale zajímavá. Akorát teda ta konečná na tom koupališti, to pak uvidíte sami, tam je to takový, není to úplně pěkný, no. Náměstí Osvobození. Tak, vyjíždíme s půl minutkou zpoždění, to je úplně v pohodě. Příští zastávka, městský park. Tady vždycky s každou linkou jedu rovně, na to Karlovo náměstí, ale snad jenom tahle linka 24 tady zabočuje doleva. Městský park. Ale jsou tady hodně blízko ty zastávky, no. Tady jsme krásně dohnali tu půl minutku toho zpoždění. Tak. Zastávka Staudengerova. Teď tady prostě taky máme takovou... Takhle to natěsno tady máme, to zatočení, ale v pohodě. Ale kdyby tady z protisměru jelo nějaký auto, nebo tam ještě z té ulice napravo, tak... Bude muset počkat chlapec, protože to bychom se tam prostě nestočili. Tak, zprava taky nic, musím si nadjet do protisměru, takže... Ale v pohodě. Ale krásně na čas. 5 vteřin zpoždění, to není vůbec nic. Příští zastávka, Horní náměstí. A tady to náměstí je strašně pěkný, jo, to jsem aj myslel. Tady je takový hysterický náměstí s kostelem uprostřed. Hodně zaparkovaných aut všude kolem. Ale tady je to teda hodně natěsno. Hodně natěsno. Protože já ten Peugeot jako bych nechtěl vzít tím zadkem. Ale vypadá to, že... Jo, v pohodě. No, a to je přesně ta challenge, která mě baví. Tady je nějaká zastávka, ale teda zaskládaná zaparkovanýma autama. Paní nám tady stojí v silnici, to jí asi nevadí. Horní náměstí. Příští zastávka Dukelská.
Tak, příští zastávka Dukelská. A už je to naše předposlední zastávka, jo, jo, jsem si to myslel. Dobře. Dukelská. Tady stejně bude podle mě vystupovat nejvíc lidí. No jasně. Tak kdo by chodil taky v lednu, že jo, na koupaliště. 8 nám tam zůstalo. Příští zastávka, koupaliště. Konečná zastávka. Tak, a příští zastávka je teda koupaliště. A jak už vidíte, tak je to tady takový prostě strohý, jo. Prostě nic moc, jo. Vlevo třeba vůbec nic není, tak je to takový... ne moc pěkný prostě na pohled, no. Ale nějak jako zbytek té linky je fakt pěkný, jako jo. Je to prostě tam pěkný. A mě ta linka právě strašně fakt hrozně moc zaujala skrz to centrum, no. To historický, takže... proto tu linku aj jako jezdím, no. Včera jsem to vlastně zkoušel, poprvé tu linku a... jel jsem tady asi prostě 3 kola, protože mě to fakt jako bavilo, no, takže... tuhle linku prostě fakt doporučuju. A je tady teda mimochodem aj pěkná konečná docela, jo. Jako myslím... ten... to obratiště prostě, je tady za mě docela jako pěkný. Koupaliště. Konečná zastávka, prosíme vystupte. Tak, vypnu to topení. Necháme tam takhle hezky přestávku na panelech. Tak, zavřu ty dveře. A hezky tady zastavíme v té smyčce. Nechám to tady takhle blízko tomu kraji, tomu obrubníku. Stočený. Tak, já si myslím, že takhle to můžu prostě úplně krásně nechat. Otevřu si přední dveře. Tak, tady vám už vypnu kameru. Vyřadím. Ruční brzda. A vypnu motor. A můžeme jít na konec videa. Tak jo, takže my jsme tady na konečné u koupaliště. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, aby vám neunikla žádná další videa, tak dejte odběr. Pokud máte nějaké připomínky nebo nápady na videa, tak to napište do komentářů. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.